Přátelé, přeji vám krásný den, krásný tatranský den. To, co vidíte za mnou, tak je Lomnický štít. Tady, tam tohle je Lomnický štít. Noc byla vlahá, chladná, protože jsem skoro 800 metrů nad mořem. Takže teď je velká rosa, je nějakých 6 hodin, kemp už se probouzí, no a já se už taky pomalu balím. Dneska jsem změnil plán, tím, že jsem včera se přesunul do celkem vysoké nadmořské výšky, tak ještě mi je líto ji ztratit, takže se vydám cestou slobody tady zpátky do Lomnice a přes Štrbské pleso sjedu do Ráčkové doliny, do kempu, kde už jsem jednou spal s Markem. No a tam dneska zakempuju. Bude to sice přes nějakých více jak 1000 metrů, ale vůbec to nevadí. Baterku mám nabitou. Počasí je krásné, není ani mráček, takže v té nadmořské výšce aspoň nebude takové vedro. Takže jdu pomalu balit, posnídám a pojedu dále. Vynalezl jsem, jak uchovávat studený nápoj. Takže mokrý ručník. Zabalím ho do mokrého ručníku. Šoupnu ho tady pod to a mokrý ručník schne, odebírá teplo a mám pořád studený nápoj. Odjíždím z toho kouzelného kempu, nebo spíš z kouzelného prostředí a vzhůru na Štrbské pleso. Vracím se do tatranské Lomnice, ale na Bernarda jsem se nezastavil. Přestože mi servírka včera řekla, že otevírají v 9 hodin, měli zavřenu. Jakou s takou cyklostezkou přijíždím k místu, kde cestu křižuje studený potok. Ten vytéká z ledového plesa jako velký studený potok a soutokem s malým studeným potokem pod Rainerovou chatou vzniká studený potok. Tam hore, tam je Lomnický štít. Mám na výběr, buď tuhle rozjebanou cyklotrasu, nebo hlavní cestu. Jedu hlavní cestou. Ta se jmenuje Cesta svobody a po ní před polednem jsem dojel do Starého Smokovce. Je čas oběda. Tak Marku, nevím, co jsi zdával tenkrát ty, jak jsme se loučili před 8 lety tady, u tohohle bufetu. Ale já jsem si dal maďarský guláš. Gulášek, pivečko. No, přece. Musím takhle vyjet to Štrbské pleso. 3, 2, 1... Start směr Štrbské pleso. Tak ta fialová rostlinka, která tady všude na stráních roste a kterou byly po tom obrovském polomu porostlé celé Tatry, tak se jmenuje hadinec obecný. Tak to jenom, abyste to věděli. Ale roste tady i známá lupina, která roste po celé Libavé. Taky tady roste zvonek broskvolistý,
kopretina, bodláky. Je to tady opravdu jak v botanické zahradě. Nádhera, opravdu nádhera. Tatry se začínají zpamatovávat z toho velkého polomu, který je postihl před léty. Takže vegetace už je tady v plném proudu. Roste to tady všechno jako z vody. Za pár let už se to všechno spraví. Ještě sice z nového porostu trčí svíce původního lesa, ale okolní svahy už začínají zarůstat. Tak ten hučící potok, to byl Poprad. Poprad, který asi z Popradského plesa tady vytéká. A jsem na konečné stanici Zubačky, která tady jezdí ze Štrby. Tak to je ještě větší blázinec než v Polsku. Tohle opravdu nemusím. Rychle prokličkovat davem turistů a pryč odsud. Jsem ve výšce 1358 metrů, takže za mnou to, co vidíte, je Štrbské pleso. Udělám si jenom pár záběrů, protože je to tady opravdu blázinec, je tady miliarda lidí, obrovský pohyb, a takže nic mě tady neláká. Byl to jen takový hec, jestli tady vyjedu. Takže 1358 metrů nad mořem, Štrbské pleso. Vzadu je vidět Skokanský můstek, vrcholky hor jsou v oblacích. No, nic mi to tady nějak moc neříká. Před sebou mám 30 km sjezdu po novém asfaltu přes Nadbánské a Podbánské. Tady, u mostu v Podbánském, je nástupní místo na říčku Belou, ale jen v jarních měsících, kdy má dostatek vody. Bela vzniká soutokem Tichého a Koprovského potoka, tady kousek nad mostem. Tak tohle místo se nazývá Kokavský most. Tady jsme kdysi začínali sjíždět Belou, když bylo míň vody a nedalo se z Podbánského. Tak tohle je Kokavský most. Dneska by se Bela nedala jet, protože té vody je opravdu málo. To jsme tady jezdívali vždycky začátkem května. Byla tady pěkná divočina. A těsně před mostem jsem minul nějaký stánek s občerstvením, tak se tam zajdu podívat. Dokonce je tady asi ubytování, protože je tady napsáno Family Resort. Až tady někdy pojedete, zastavte se. Opravdu to stojí za to. Příjemní majitelé v kiosku, v okolí množství hub, krásná Bela, co by kamenem dohodil, prostě ideální zastávka nebo i místo vícedennímu pobytu. Bela mění každoročně při jarní vodě své koryto a místní jí říkají Svobodná řeka Bela. Změnil jsem trasu. Nepojedu do Ráčkové doliny a dobře jsem udělal. Dorazil jsem do autokempu Vavrišovo. Tady v tomhle autokempu, který je úplně úžasný, v krásném místě, je to kousek od řeky, protéká tady krásný potůček s mínkem, když se na mě podívám. Tak tady jsem se ubytoval za cenu 5 euro. 5 euro.
Oproti včerejšímu 20-eurovému kempu tady mám absolutní komfort. Všechno tady je k dispozici. Není to chatka, je to vlastně pro všechny obyvatele kempu. Takže tohle je v tomhle prostředí za rovných 5 euro. Takže postavím stan, udělám si večeři, protože jsem si v obchodě koupil dneska vajíčka a nějakou slaninku. Takže konečně použiju pánev, kterou sebou celou cestu tahám. Dokonce i kolíky se tady dobře zapichují. Konečně využiju pánev, kterou jsem celou dobu tady tahal. Tak, bude to vaječinka. Polovičku si nechám na ráno, polovičku použijeme. No, mohl jsem ji nakrájet na trošku lepší kousky, ale voní krásně. Oni krásně, tady mám dokonce vajca, podívejte. A já to ještě trošku obšťastním. Mám takovou domácí klobásu. No a myslím si, že je teď čas do toho klepnout vajíčka. Tím, že jsem musel koupit 6. Raději to dám, a je to bezpečnější. Tím, že jsem musel jich koupit 6, tak použijem 3 a 3 si necháme na ráno. No, trošku mám ten ubrus pomačkaný. Sůl, kampotský pepř. K tomu se hodí nejlíp takové bílé pečivo, no. Do okolností jsem ho dneska koupil. Sůl je uzená, kterou jsem si sám na Olešné vyudil. A pepř, čerstvý kampotský kampot, který jsem si namlel těsně předtím, než jsme měli. Tak přátelé, a teď se dobře dívejte. Teď vám ukážu, co všechno v ceně euro je, 5 euro je k dispozici. Tak tohle je vchod do hlavní budovy. Tady je k dispozici kuchyňka, mražáky, lednička, kuchyňská linka, která je vybavená se vším. Je tady pračka, je tady kávovar, mikrovlnka, je tady v podstatě celá kuchyňská linka. Nebudu to otvírat, ale vevnitř je veškeré nádobí. Takže to je kuchyňka. Tady nebudu rušit kolegu, ale je tady společenská místnost. Koupelna. Tohle je v kempu za 5 euro. Koupelna. To by se z toho posral. No, WC si projít moc nemusíme, ale prostě tohle je klasické WC, které je luxusní. Takže když přijdete do kempu Van Rysselu, tak tohle všechno budete mít za 5 euro. No, což mě samovitého.
Tady je letní sprcha, která funguje na principu ohřevu vody na sluníčku. Tady mám stan. A tu společenskou místnost, venkovní, jste už viděli, kde jsem si vařil večeři. A teď si tam jdu uvařit kafe. Je to zvláštní, že? Já jsem před chvíličkou jsem vám ukazoval kuchyňku, která byla úplně luxusně vybavená, včetně kávovaru. A já si tady dělám svoje preso takhle okoutně. No a to jsem nebyl to mohl čekat, kdo mohl tušit, že tady bude takový luxus, že tenhle kemp je tak neskutečně vybavený. Pravá brazilská. Ale půjdu si sednout do křesílka. No jo. Tak to je první kemp, kde mám takové pohodlí. Ale zasloužil jsem si to. Přátelé, každý večer jsem se hrbil někde ve stanu a psal jsem report, kopíroval soubory, které jsem natáčel z jedné, z druhé kamery. V zádech mi bolelo, trápil jsem se a teď jsem v takové krásné místnosti. A zrovna mi volá Inka. It's ready to go beyond the edge.